co je to za zvuk? No, jdem se podívat ven. Co, tady je můj rytíř? Abrakadabra, rytíři, zahoď svůj zbraň. Ne, můj meč. Ale vždyť ta mořská pana ho ovládá. Tak si vezmu ten meč, když už ho nikdo nepotřebuje. Uložím si ho do super tajného sklepa. Třeba ho jednou budu muset použít. Budeme doma, dokud ta mořská pana nezmizí. Já se nudím, chci jít ven. Ale jak je ta mořská pana? Zabijeme ji! Běžte se kočičky skovat a já ji zabiju. Mňau, snad tam neumře, jdu jí pomoct. Na, tady máš její hůlku. Abrakadabra, proměň se v mořskou hvězdici. Hurá, mořská pana byla poražena. Hurá, naše paníčka neumřela. Jdu si odložit svoji hůlku do svýho super tajného sklepa, kde už mám meč. A ještě se musím usušit. A už je všechno v pořádku.